Čauky mělky, vítejte u mého videa. Snad se vám bude strašně moc líbit. Když tak mi dejte like, aby se věděli, jestli se vám to líbilo, jo nebo ne. I dislike, koment a předem varuju, že možná budou tam sprosté slova. Ještě furt nevím, jak to mám vypípat a tak dále. A snad se vám to bude líbit. Nebudu to odkecávat a začneme. Zval jsem ty dopátky. Jsem přišla? Jo, už. Už mám pocit, že jsi úplně někde jinde. Jsem za tebou. Jo. To bylo, že to přišlo na hlavu místo tady. Jo, tady! Mám více procent na muža než na detektiva. Vytáhl. Tak říkám, že tam mělo být. Dobrá hra. Takže drní teď Takže jsme v Mordor. Jasně. Já jsem spadla. Jo, vidím tě, ale dokonce. Ale vidím, že jsem hodně se mi seká. Ten server. Mám na asi Wi-Fi svůj. Nebo moje Wi-Fi se připojila na Wi-Fi. Nebo tvoje Wi-Fi, nebo jako Wi-Fi, no? Ne. Můj mobil se připojil na Wi-Fi. Tím pádem nejde mi Wi-Fi na počítači, protože můj mobil je zapojený přece na... Ne. To jo. Ale no tak, tam vyskočím. Mňam. Až na konci. Ne, prosím. Ale tady je jako borec, který má skin normálně z jednoho anime. Kamo, kolik je to od toho bloku? 1, 2, ani ne 3? To je to full blok. By to mohlo jít, ne? Logicky. You are... Ale nic. Já ti potom něco ještě řeknu na konci, jo? Ještě budu sledovat. Ne, bojím se. Já si tě dohlídám. Já si tě bojím. Mňam. Ne, Hej. nezabij mě. Nemáme. Nezabij mě. Nemáme. Nezabij mě. Ne, ti to do hajzla. Jo, Ty jsi. já jsem tam viděl nějakou mrtvolu a tam stál borec. Mířím na něho a on kejve, že ne? Fakt ne? Já jsem myslela, že jo. Kejve, že ne? Tak jsem zdrhla, no. Pro jistotu. Nergal. Aha. A putě. Ne, jdi do hajzlu. Fuck you! Já se tě bojím! Pomoc! Já se tě viděla na mapě. Pomoc! Já si pro tebe dojdu. Ne! Jdi do hajzlu! Pomoc! Ona mě sleduje! Já sleduju. Pomoc! Mě bije srdce kvůli tobě!
Sakra. Ne, ty jsi odjela. Já můžu vidět největší imbecil. Ale ty jsi byla mur. Jo, protože ten sápek asi se... Proč asi jsem se zasekla? Protože já jsem předtím byla normální innocent a pak z ničeho nic prostě seš murder. A já jenom... Tak to potom musím vidět na tom videu. Proč to potom ukážu, jako? Ale já jsem krásně zabíjela. Krásně mi to šlo. Ale... Bro, reálně ono se mi přestalo nahrávat. A já jsem měla v ruce meč. Já jsem zrovna chtěla odstranit ho. Reálně, já jsem jen tak za to uběhla, protože jsem ti věřila. Já jsem si říkala, dobrý, budu s ním běhat, budu jich chránit. A najednou zjistím, že jsi byla murder. Já kdyby jsem byla zmrt, tak už jsi mrtvá, víš? Už minimálně 2krát nebo 3krát. Ale Borka mohla být, ty bys to viděla, kámo. Já ti to fakt ukážu, to video. Reálně ty bys chcela smíchy, když jsem se snažila zabít jednu Borku. Nebo aspoň ty dva, jo? To bys viděla a ještě ta Borka schválně ještě šla za mnou. Já jdu za tebou. Nejdu za tebou, ty jsi. Ne, já se stejně vracím. To najednou nejde, chápeš to? Ne? Ty jsi... Ne! Nevracuj se! Já tam skakuje, ty jsi červený. Ne, já se právě snažím zdrhnout. Ne! Čup taky ten pacit. To tebe asi to furt vrací, ta týpka to není. Ale no tak. Já jsem zahla. Co to je? Shield. Jakože shit. Aha. Já jsem viděla tam mrtvýho tu. Ne, tvůj skin, ale Na můj skin nikdy neuvidíš, když já umřu. nevím to. Ne, taky hezký prostě. Skin a je mrtvej. Jo, tady jsem tady jsem zrovna skákala na to, ne? Že si prostě tady krásně schovám, že prostě tam jde těžko vyskočit a najednou prostě seš murder. Ne! Debilní dement. Kamo, reálně ty si řekla, že to... Jo, jsem mrtvá, můžem mě teleportovat do prdele. Týpek v černém ze smokingu. Je! Zrovna taková hezký skin, který by se ti líbil. A možná by si ho dala místo toho skinu, co máš. No, jako, možná ne. Možná by si to ještě vylepšil. A je zrovna dole, u stromu. Chudák miminko. Vedle. Otočka. A jinak ne, s tímhle... Tyhle teď je zrovna na tom místě. Jo? Já jsem se zrovna teleportovala na tebe. A zrovna vyhrání. Já úplně slyším, jak jsi si řekla ne. A už bez tak jsi sletěla. A zrovna Ne, tam jsi se chtěla ty čuzny mojí otevřeli srovna, když jsem dostala meče a přikázala přes ní. Já že půjdu za tebou, to pošifruju. vedle mě byla zrovna ta Borka, která zabíjela. Já jsem se zrovna otočila, zrovna tam byla a ani jsem tyhle nezaregistrovala, že se zapla ta hra. Ne, detektiv spadl, ne. A já jsem se tu bugla. Dobrý, už. Ono to vypadá, že detektiv sletěl. Jo. Ne, nesletěl.
Někdo už si vzal šíp, jako žraloky. Já jsem zalezla. Ale vlastně ono to tam je spodní ještě část. Co je? Co je to? Aha! Vybral most. Dobrý, no. Lepka. Dobře. Zabil jenom jedno a to byl detektiv. Jsem to byla schovaná. Jdeme se, co tady máme. Kde mapičku. Jdeme otevřít tajný tam. Taky to mrtvý. Zapalila jsem první ohýnky nahoře. Zapal se to někdo dole. Já jsem dole, ale nemám Nemáš školy. detektiv blízko mě. Je mrtvý. Ale mám jeden. Mám jeden. Tak chvilku, když počkáš, tak možná. Možná se mi tady teleportne ještě jeden. Já počkám. Ale borec možná. Borče! Prosím, prosím. Ne! Oh, ten konec by byl hodně zajímavý, takhle ti to... Ne, já jsem omylem odešla. To jsi měla vidět, jak mě zabila, já jsem omylem odešla. Potom na konci uvidíš. Možná. Ono mi to aj dokonce vyhodilo z Microsoftu. Kámo. Já teď běžím tady tam někam do... Dobrý, já počkám, kdo si počká, ten se dočká. Pokémon skočil do lávy! Mě zachránil End Portal. GG. Čekám na tebe. Kde čekáš? Já tam jsem. Mě to vyhodilo sem. Jsem pánem stvůrce. Někdo zapnul prostě... O, co? Borec prostě zapnul, jakoby, aby se spadlo ta spodní část. Ne, borec sletěl jeden a druhý tam dobrovolně skočil. Já vidím, jak tu ta kachna, jak se na mě podívala a pak sletěla dolů. Říkám, jebe. More. Prý podle jedné osoby reálně já normálně nemám ten přízvuk. Já? Detektiv je mrtvej a je hodně poblíž mě jako ten luk, no. Fakt daleko. No, úplně nahoře, jakože no, řečeno, ten luk je pode mnou. U mě je skoro nade mnou. Fakt? Jak je takhle ten půlkruh, tak já jsem úplně v té spodní části. Já zrovna nad ním, jakoby, kde jsou ty vojáci a tak dále, no. Jo. Já jsem se schovala k ním. Normálně tam jsem se taky jakoby schovala. Vyjdu bordele. Vole. Já musím být pryč jenom kvůli tomu, že mi tady prozradil týpek. Mě bude pro nás sledovat, ne? To bylo. Teď jsem skoro u tebe. Fakt? Jo. Já asi ti nedoporučuju tam jít, protože já mám pocit, že tam je zrovna murder, protože nikoho jsem neviděla vybíhat. A já nevím, kdo je tam. Protože tam jsem viděla 3 lidi, kteří tam šli a já nevím, kdo je mrtvý a kdo není, víš? Tak tam nechoď radši. Jo, a ten týpek jsme mě byli motorové, jak tady bloudíme. Tak bluďte dál. Tak, schody. Žebřok. Raději půjdu po žebroku. Žebroku. Žebroku věřím víc.
Jak se dívám, tak nikdo nejde pro ten luk. Dobře, Alex si myslí, že to jsem já. Teď Alex, já jenom sleduju mapu. Já nejdu po tobě, OK? Dobře, takže je to tak myslím. Jak vidím, tak nikdo nejde pro to. Já myslím, že se to ráda dostala. Ne, nedostal. Já tady bloudím. Čau? Je. Víš, že já jsem na tebe hodná. Proč jsem ti asi řekla, že tam nemáš jít? Já jsem zapomněla, že mám ten meč. Zase to, když ho nehlídáš, tak já ho můžu vzít a zatím ho nikdo jinak nemůže. Já jsem jim prostě myslela. Ale mám překele. Zrovna ty 3, kteří vybíhali tam. Ať víš? Jo, přesně. Ta hudba teď momentálně sedí. Ne, tam to. Počkat chvilku. Ne, zase! Mám jako vinu jako 15 a 13 zabitích. A detektiv jedno. Jakože vin. Já mám total skills, tak mám 25, vinu mám 23. Vin za detektiva mám 3 a vin za mudra 0. Dobrý. Takže se to zkoušu. Já nestažím knihovnu. Já vidím, že tady je někdo detektiv. Já se schovám k němu. Je taková, nevím, má takovou Za mnou furt dolízají. banán. Juži. Tady je prostě kluk, který vypadá jak anime postava a borec tyhle jakoby píchá ze zadu. Já jsem 2. starou zkovku, jak hned vedle tebe byl ten luk za tím křovím. Já, ne! Ti do hajzlu! Já jsem se na chvilku otočila, aby prostě to neviděli jako moji lidi, ne? A no, to jdou 2 lidi, 3 lidi! Ty do hajzlu. Ne, jdi do hajzlu. Je. Super. Ahoj! Ale jako nikdo ještě není mrtvý. Za chvilku se to asi změní. Protože skáču! Já nemůžu asi psát, když jsem mrtvá, že? Já sleduju kočičku. Kočka. Taky spadl bez seksu. Já nesnáším sama sebe. Dobrý, já už jsem si přemýšlela, proč to mám jakoby mi to ukazu vybitý a zjistila jsem proč. Neměla jsem to zapnutou tu elektriku. Hlavně. Proč? No, super. Tak se ani nemusím moc schovávat. Čo? Do prdele, ne? Dobrý, no. Až mě uvidíš, dostaneš zachvaty smíchu. Ne. Jako jo, dá se mě tady rychle zabít. Dá. Jako dá se mě tady rychle zabít, ale prostě. Bro. Tell me how. Dobrý, vyskočila. Fakt, zkus to. Ne. Máš pocit o detektiv. Jo, vidím. Pozor. Pojď si ho vzít. Hej. Pojď pro něj. Víš, co je blbý? No. Že zrovna ten... Tam je. Jde.
zrovna ten jeden borec zrovna šel proti mně a myslel si, že jsem ho zabila, ale tam jsou schody ještě. Ne! Ty pičo! Já jsem ho jenom malem dropla. A někde u tebe je další pověd. Ty to vidíš? Já mám mapu. Pozor! Pojď sem ty zmrde. Technik. Potom mi řekni, až budeme jenom jedině my dvě, jo? Mhm. Taky menší souboj budeme mít mezi sebou. No. A prochází kolem mě Pácha má luk. Jo. A tady jsou ještě jeden. Pozor! Jo. Tam. Dík, vole! Tam. Bude co rozmí se hlavně. Pozor, už se vrací. Trochu jako nefér, že tady jsou dva. A tam je daleko Steve. A tady je ta. Už šla dovnitř. Já jsem zrovna udělat 2 pitva. Mohla se stihla otočit. Bože. Já jsem to měla pronásledovat. Pokud to nevyšlo. Ne. Co? To skin kotu. Ona nám napsala hello. Do prdele. Kam? Nebudeš mi pískat. Ptala se, jak se máme. Good. Ona kliká na nás, že máme podobné jakoby barvy, ale že já je mám jakoby světlejší a jakoby odprava doleva, ty, že je máš jakoby směrem dolů, chápeš? Jo. Oh. Oh. Idu. Kámo, ten taky to má dobrý. Že bych měla démonního přítele. No, běž si pro něho, já jsem měla minulé, tak ty vidíš. Chci démoní roky, když se podívat. Já vím, tak mezi, hop. Ne! Hop. Já jsem prostě nás, jak se máme. Všichni tady si furt zpovídají, hlavně s tou neví. Zdraví, jo. No dobrý, asi jdeme, že? Yep. Dobře. Možná by byla jakoby, možná youtuberka. Možný. Co to ty jsme? Ježiši. Ona se nás ptá, jestli jsme twins. Já jsem napsala, že ne. Sure. Ne, žádný sure. A Četáš? já nevím, jak se to píše anglicky. Víš, že já umím rozumět anglicky, ale neumím psát. Jo, hele. Oh my god. Oh my god. K-N-O-V, že? Jo, no. I know it. Já se jí ptám, jestli jsi s námi followery. Tak jo, tady budete mít za chvilku koho sledovat, jasný? Roztomilou kočičku. Yes, sponsor!
Ona píše něco nového. No. No. Aha. Tam vytváří jenom své playlisty. Jo, aha. Taky sledujte. Tak. Najdu ji a dám jí tady popisek, ať to. Napsala tam to. Jezben kafe? Jo. Já jsem Jo, když tak tohle to je ona, jo, když tak ji poslechněte v playlistu. Já dělám promo. Já miluju promo. Jo, půjdem? Jak teda prostě mám takhle prostě jmenovku, kde prostě jsem jakoby, chápej. Jo. Jo, Jdem? jo, jdeme. Okay. Bye! Bye! Jak se já vyjde za mama, já zmizeli. Hej. Kde je tady? Jak poznat ženský? Ne? Kdo je? Za pomocí píštění. Jdu tam. Já ji mám! Ona mě našla! Jdi za váma. Jím vás na mapě. Já pokud mě zaučím do vody. Jsem skoro u vás. Detektiv is killing. Vím, že já jsem safe, ona je safe a ty taky. Mhm. A tenhle borec taky. A tenhle taky. Ne, tenhle. Takže, Dobrý vtípek. I guess, I'm a mother. Let's go. Detective is killed. No, úplně na jináčí mapě. Jako hodně daleko. What? Co se stalo? Teďka ještě do té vody. Mě se o těm baví. Někdo po mně vystřelil. Je smutně. Detektiv po mně střílí. Oh shit. Už vím, kdo je vrah. Celý černej. Bílý kalhoty. Pronásleduje ho. Mě to vyhodilo. Stamač. Ale mám tu hezkou fočičku. A vidím... Já se s ní zahraju, jestli můžu. Ne, nemůžu! Napíši jí to. No, už tam skočila. Tak já jdu spát server. Mudrek. Nemůžu. I can't. I can't. Shopping party. Dobrý, jsem to. Počkej, on mi na mě ukazuje. Když jsem tu. Solo v 16. On mi ukazoval... Hej, tady. Jsi úplně Tady. A tamhle. A tady mi právě ukazoval jakoby směrem sem. Takže jdeme sem. Už jsem má. Znamená to. Klikla jsem. Jo? Je to odhodilo. Kde jsme? Já tady vidím Dreama. No taky vidím ty mapy. Já nevím, ale jestli mu věřit. Ne, aha, on je detektiv. Ale našla jsem zase tvoje místečko. On je detektiv. On je detektiv. On je detektiv. Zastřel mě. Už jsem mrtvá. Jsi taky mrtvá. Ne, on je v rohu a přemýšlí, že mě zastřelí. Aha. Ocape, který se přemýšlí, jestli má odejít, jo, nebo ne. Po těch schodech dolů. Nebo se občas dívá tam a pak se jde doprava. Doleva teda.
Jako detektiv nic neudělal, nebo? No, to tady není. Jdu to. Detektivní. Můžeme tady počkat, jestli se zase objeví. Zase dojde. Neobjeví. Tak ten moment ticha. Já ho zničím. Doris měl hodně zajímavý skin. Dobře. To se nevleží. Schválně, jak dlouho přežiju, když budu na jednom místě. Bro, jak se tady, jak je to královské místo, tak reálně tady byl Dream. A já jsem furt čekala, jestli jakože tam můžu jít. A oni mě sem pustili. A mě prostě doběhnu a zakýval ano. Máme tady královskou kočku, ještě k tomu černou se zelenýma očima. Když ne, aha, tak ne, to je bezzubka. Jdi zbledket nikam. Ne, je to bezzubka, ono to jenom vypadalo jako kočka. To má moc velký oči. Já vidím nad sebou stán t blond. Budu se to hýbe. Počkej, někdo se Ne. Jediné na co vidím tady svoje jméno. Ono se to pohybuje. Stan t blond. Plot? Pilot. Ne, plot. Mám ten luk. Aha. Někdo tady skáče. Ono se to zase pohlo. Co tam je? Já mám takovou chuť tam se podívat. Teď na takovém letadlu. Mě to už nebaví. Jdu se podívat. Co tam mám? Ne! Dobrý. Dobrý, zabil mě murder. Můj luk je tady na trůně. Mhm. Na debilním místě ještě nemůžu být. Něco tam nahoře pohybuje. Hej, mrkni se, co tam je. Počkej, já se na to jenom portnu. Kam? Tady, tady, Kam? tady je villager. Já se tam tady nemůžu moc dostat, ale je tam villager. Fakt, tam je villager? Jo, a jmenuje se Stan the Pilot. No, aha, tak proto se to hýbe. Dobrý, no, tak záhada je vyřešena. Je více takových vlastně. Takový prostě postav, jako je NPCček. Jsou tam prostě jako dekorativní, aby to někoho zmátlo. Jumpus. Někoho, kdo nemá mozek. Dík. Ale já to aspoň přiznám na rozdíl od kačky. Pravda. Tak jo, 60 sekund a já jsem nahoře a na mě někdo čumí a já se bojím. Jak vypadá? No, podívej se mě. Černo? Já. Pokud je to černo, tak mu nevěř. Vidím luk. Ale Dream. Jo, ten voják to nehodnej. Fakt? No, není to prostě murder. Mě zabil černoch. Zabil lid. Jo? Že chci taky. Jo. Tak jo. Chápeš to? On... A ten debil místo toho, aby Jo! Reálně já prostě se tam schovávám kvůli tomu, aby mě tam nechytl impost. Kdyby jsem byla imposter, tak tam zabiju už toho. Dreama. No jako není to přesně Dream, ale chápeme se. Jo, chápu. Jen mám.
Skin green. Nemůže mě to poslat někam jinam. Jak se vám dokud to dostane? Já chci ale někam jinam. Tady žijou goldy. Máme teprve jeden. Ale mě to... Někdo měl krumpač? Co se mi to zdálo? Můžem tě tam přes... Já nebudu chodit. Co? Jen to dobrý, no. Vidím borce, který má luk. Mám shieldy. Vidím tě. Vidím tě. Já uvidíme, když tě mě. Jakoby. Mám shieldy. Jednodušší. Jednodušší věc. Teď to lidi. Mrtvý. Já. A já jsem to byla. Že? Tak jako by ty šialy tam. Dobře, tak si mi myslím. To mám 6 spinů. Jinak to už bude budovat. Teď jsem... Úplně na druhé straně. No, já jsem viděla, jak ho tady zabili. Černoch, zase. Není to ta liška. To neviděla tu lišku. Ne, to liška to není. To je černá. Ale docela by se ti líbilo. Tu korunku jsem měla na starém skinu. Jo. Přesně tu stejnou korunku. Tady není vzpomínám. Reálně. Jasně, přesvětlo se kde mě všichni. Reálně tam je taková černá silueta. Ty vole! Já jsem tu jediná ženšina. Proč mám pocit, že říkají, ať ti dám tam jdu tak. My jsme na straně, že já jsem sebrala ten... Protože si myslím, že nevím, kdo to je. Tam byl člověka hledám být na mapu. Negan. Nikdo. Jako nejsem rasista, jo, když tak, ale jako... Prostě nega. Ne, to není neg. Drake. To je prostě... Ona nemá oči. Teleportation. Ne. Já ti nevěřím, že to dáš. Kde jsem? Nejde za tebou, že pronásleduje mě, protože jsem detektiv. No, Tak už záhla doleva. A je hlavíta, myslím. No pojď. Já jsem ji málem zabarikadovala. Jo. Já jsem ji málem zabarikadovala. Jsme jenom my dvě. A ten týpek. Taky mám pocit, že už... Ale já si tady pozbírám goldy. Aby jsem měla lů. Reálně jsem viděla, jak to ním prolítlo. No, aspoň jsem si dala golda. Vrátila jsem se. Hele. No. Jsi mrtvá. Jsem se Google a Google. Dávání mě chybí už poslední. Nebo si můžeš... No, vlastně čuč. Já jsem se ani nemusela snažit, mě stačilo se jenom otočit. Díky. Strašně listovala na tím. A pak nějak zatížit stojíš. Proč? Aby mě nešlo vidět ještě víc. Je! Borka se schovala tady se mnou. Kde se vůbec vyschováváte? No, my jsme doma. V rohu. Jdi do prdele. Přesně v rohu. Jak máš prostě dvě obří kostky? Běžte do prdele.
Jo, tak tam zrovna někde poblíž zrovna detektiva. Jo, vidím. A Borka už odešla. Ne, ona tam jde pro ten luk. Polovičně. Ty to prdel. Ona si vzala už. A já mám do prdele, ten oheň mě už se začíná vytáčet. Dobrý. Nikdo nic. Ty ještě blíž ke mně, víš? Ke mně ne. Ty jsi na tom druhém straně, ne? Jo. V rohu, ještě řekni. Jo, Ne, podívej. ne, ale ty jsi zase na jinečím rohu. Já jsem přesně na tom rohu druhým. Jo. Směrem ven. Aha. To je jenom mi dvě a ten murder. Negan. Zuzila. Můj mozek zluš. Já si můžu trochu nahnout a můžu vidět, jestli jde za mnou nebo ne. Já musím hlavně držet ten shift. Ono je ani v nastavení, že můžeš... Já vím, ale já už se dost dala to hledání toho shiftu. To máš v ovládání. Já vím, ale já když jsem to našla, tak mi to nešlo nastavit prostě, že by jsem to jenom zmáčkla. Pak by, no. To nevadí, kdyby jsem se chtěla dívat na jednu chodbu, tak reálně potřebuji taky mít shift. Protože... Naštěstí nejdu vidět naše jmenovky. Ty! Na sekundy. Vůbec kde je? Vůbec ani nešel. Ne. Jdu si zahrát hru. Ne! Ona mi sebrala 2 goldy. Ne! Před mým střichtem! Dobrý, 1 gold mám. Ale tady je voda ještě furt. A to jsme začali. Takže oni tam něco budou vůbec tak dávat. Tady se mi nechce. Zkusíme tady toto. Aha. Já jsem si tady... Ne, já chci pryč! Tak a jsme už u konce a snad se vám moje video vám líbilo a když tak mi dejte like, dislike, koment, co se mám zlepšit, co ne. A přemýšlela jsem, že založím druhý můj účet. A jakoby napište do komentářů, jestli je to dobrý nápad. A ohledně živého vysílání se budu snažit každý pondělí nebo 14 dní, záleží, jak budu mít čas. Protože mám hodně věcí a budu se snažit a jít do YouTube scény video každou neděli. A kdybyste ohlasovali, že budu mít jakoby kanál ze svého života, tak se budu snažit co 14 dní vydat v sobotu. Budu se snažit. Nic neslibuju, když tak. A mám hodně plánů, co budu dělat. A zrovna prší, super. No, budu mít hodně plánů, všecko možný, tak se těšte. Budu se snažit nějak se
prosadit, no to nevím, na YouTube scénu. Budu se snažit nebýt tak moc prostá. A asi to je všechno. Tak si užívejte den, ráno, noc, nevím, kdy se na to díváte. A já a s Happy Gástičkem, se s váma loučím. A snad se uvidíme u dalšího videa. Ahojky!